God damn! To vypadá hustě, OK. Tak uvidíme. Ahoj, já jsem Děviška a vítejte u nového videa. Dneska jsem se rozhodla, že budu napodobovat nějaký lifehacky z TikToku pro focení. Takže já tady mám samozřejmě přichystaný foťáček a jdeme se na to podívat. Ještě předtím, než začne tohleto video, nezapomeňte mu dávat like a odebírat tenhle ten kanál. A samozřejmě sledujte na Instagramu, jestli chcete vidět víc mých fotek. A protože momentálně jsem zavřená, mám karanténu, rozhodla jsem se, že nějak tenhle ten čas využiju a budu fotit samu sebe. Mám tady připravený foťák a samozřejmě strašně moc TikToku, který budeme napodobovat, protože jsem toho proskrolovala strašně moc a našla jsem tam tolik nápadů, že proč si to neskusit, hej? Jako hrozně rozšířený TikTok, který vidím úplně všude, je tenhle ten. A upřímně, mně se ta fotka moc nelíbí, ale rozhodla jsem se, že si to teda zkusím a uvidíme. Mám tady televizi, která je teda kapánek rozbitá, tak zkusíme si to udělat. Uvidíme. A přijde mi to jako nejjednodušší, co by mohlo být docela zajímavý, když teda nemáte světla doma. Tuhle slečnu, kterou právě teďkon vidíte, tu vídám strašně často, protože ta fotí hlavně autoportréty a vždycky vymyslí nějakou šílenost, kterou na sebe nalepí, naplácá, dá na sebe. A teďkon použila sicherheisky a to by mohlo být taky docela hezký, zajímavý, takže to zkusím samozřejmě taky a uvidíme, jak to dopadne. Je to samozřejmě dodělaný ve Photoshopu, není propíchaná sicherheiskama. Slečna, která si vzala sklo, nastříkala ho vodou a vyfotila se pod ním. Já tady naštěstí, já nevím, jestli to vidíte, ale mám tady skleněný stůl, tak bych to využila taky a zkusíme si to taky nafotit. Tenhle ten TikTok mě moc zaujal. Celá fotka je v takovém zajímavém rozpoložení, že jenom koukat na to mě trošku děsí. Tak jsem se rozhodla, že to přetvořím, protože jestli znáte moje fotky, nebo jestli jste viděli nějaké moje autoportréty, občas dělám prostě blbosti, ze kterých trošičku mrazí, takže tohle se taky zkusíme. Tak se jdeme podívat, jak jsem to fotila. Tohle to by mělo být jedno z nejjednodušších. Mám tady připravenou televizi, samozřejmě foťáček. A upřímně, na to se mě vůbec neptejte, to je úplně jedno. Ale jdeme na to. Takže bych měla teďkon zhasnout velký světlo. Nechat pracovat tuhle televizi, která by měla nějak jako takhle vypadat. Já nevím, teďkon... Tak uvidíme. Co bych tam dala něco jednoduššího? Teď se to snažím tady jako nastavit a zatím, jakože pro člověka, co třeba nemá světlo a nemá si to jak jako nasvítit, tak proč ne, ale zatím mi to přijde dost zbytečný. Nevím, tohle se asi úplně vykašlo, protože jako ufotit u televize, která ještě tak jako podivně publikává, já nevím, no. Jdeme dál. Mám tady klasický sicherheisky různých velikostí a budu si je tak nějak lepit na obličej a samozřejmě bych se asi měla sundat tričko, protože tam nechci být v triku. Takhle a budu si lepit i sicherheisky po obličeji, jo. Jako beru se na to klasickou lepenku, nevím, jestli mi to bude držet na obličeji, ale uvidíme. A padá mi to. A co děláte vy o karanténě? Mám tady takovýhle malička. Páni, OK. God damn. To vypadá hustě, OK. To bude vypadá super. Teď jsem se brutálně píchla do prstu, ale hrozně moc. To je neteče z toho krev, ale bolí to. OK, nejdřív budu muset uklidit tenhle ten stůl, lehnu si pod něho a nějak to zkusíme nafotit.
Koukala jsem se na tu slečnu a ona na sobě měla červenou rtěnku. Tak asi zase přišel čas na mě a červený rty. Není to úplně nějak dokonalý, ale já to když tak dodělám v tom Photoshopu. Potom vzala slečna vodu a nastříkala tam na to sklo prostě klasickým stříkačem, ale to já vůbec nemám, takže prostě vezmu skleničku vody a naprcám tam takhle tu vodu. To vůbec není vidět. Jako zatím to vypadá dost divně, upřímně. Já zkusím tu scénku nasvítit nějak klasickým světlem. Tak tohle asi nepůjde. Já ani vlastně nevím, co bych musela udělat pro to, aby ta voda tam byla vidět, protože prostě to není to nasvícený. Nevím, no jako doma podle toho lifehacku, jak to tam vypadá, tak to není úplně jako udělatelný. Hele, zkuste to vy doma a dejte mi vědět, nebo mě označujte na Instagramu, ať to vidím. A jestli se vám to povedlo, tak gratuluju, mě ne. Jdeme dál. Na tuhle fotku jsem si tady vzala starou utěrku, kterou tak nějak trošičku vošmikám. Mám tady připravený bodovky a budu tady malovat. I vidíte, že je taková flekatá, tak třeba tomu dodá dojem takovej děsivější. Takže na tohleto bych takhle si měla obvázat kolem očí a něco tady napsat, tak uvidíme. Jo. Já tam zkusím napsat pravda, ať to máme pěkně český. Víte co, ono, když to nebude úplně hezký, tak ono se teda že nedodělá v tom Photoshopu. Byla to aspoň trochu děsivě, nebo vůbec? Asi proč ne? A ono se mu to trošičku roztejkalo, takže bych ještě tam trochu hodila té černé nějak. Tak jo, a teď vám potřebuji, aby to stejkalo i po mém obličeji. Když napadá, mám na sobě ten Martinův novej merch, tak bych si ho asi neměla ušpinit. On tam měl na sobě nějaký černý triko. Proč já si vždycky na všechny věci vzpomenu až teďko? Hotovo. A teď on tam dodám jenom toto. Tak já si zavážu oči a uvidíme. Tak já nechám si tadyhle mezírku, abych viděla a jdu si to zrovnat u zrcadla, nebo tady, to nevidím. Ty kočko jedna. Tak to je hustý. Tak to je hodně hustý. Tak já to jdu upravit a jdeme se podívat, jak to celý dopadlo. Děkuji, že jste se koukali na tohleto video. Nezapomeňte mu dávat like, jestli chcete vidět víc takovýhle videí, kde dělám tohleto. A samozřejmě nezapomeňte odebírat tenhle ten kanál a odebírejte mě i na Instagramu, kde uvidíte všechny tyhle ty výsledné fotky, kam můžete hodit like. Abych udělala víc takovýchhle fotek. Jestli tohle to budete napodobovat, nezapomeňte mě označovat na vašem Instagramu, ať tyhle ty blbosti taky vidím. Mějte se hezky a čau.